Lenský festival Praha 2018 propuje čtyři důležité lokality v širším centru Prahy. Je to ostrov Štvanice, Rohanský ostrov Karlín-Vítkov a pátou část je Dolní Žižkov s jeho cyklostezkou, kterou občas nazýváme Highline Žižkov. Festival má za úkol propojit tyto části, ukázat možnosti jejich revitalizace a budoucího využití jako významných veřejných prostorů města Prahy. Festival drobnými intervencemi ukazuje jisté možnosti navození atmosféry, která je důležitá pro český veřejný prostor nebo pro veřejný prostor v Praze. Festival představuje 70 intervencí předních českých architektů, výtvarných umělců, ale i studentů, ale nejenom českých, moravských a slezských, ale samozřejmě i zahraničních. Použil jsem tady pro festival instalace na třech místech, ty instalace jsou stejné. Použil jsem tam umělou růži, přilepenou lepicíma páskama a textem, který zní Stránka Zepáře. Jmenuji se Lenka Dřevěná a udělala jsem objekt na Lenský festival, který se jmenuje Hejno. Festival byl zahájen během první letní noci 21. června velkým open-air koncertem na vrchu Vítkov. V rámci koncertu vystoupili Kapitán Nemo, Anatol Svahilec, Pudding paní Elvisovej a J.A.R.